Do Riegerových sadů přišly skupiny dětí z mateřských a základních škol, aby navštívili ptačí říši. Akci, kde se jim dostalo od těch nejpovolanějších výkladů o druzích a životě ptáků, žijících ve volné přírodě. Máme tady například hrabavé ptáky, tamhle u kolegy, kde máme například tetřeva, velkou vzácnost, ukazujeme dětem, jak vypadá křepelka nebo koroptvička. Pak dál máme, u sebe mám dravce a krkavce, abych ukázal, jaký je rozdíl mezi havranem, vránou, jaký vypadá krahujec a jak velký je ve skutečnosti orel. Tato akce je tradiční, my pořádáme ve spolupráci s mysliveckým spolkem Prahy 2 a zároveň s organizací Lesy hlavního města Prahy. Je to opakovaná akce, vždycky v červnu ji pořádáme. Vždycky nám jde krásně počasí, takže jsme rádi, že tady je plno dětí, které si můžou užít přírodu přímo od těch nejzkušenějších. Minulý rok jsme měli vodu téma, to znamená, měli jsme tady stanoviště například s dřevěnýma chlupáčema, to znamená, měli jsme tady nutry, norka a nebo dokonce i bobra, preparát, aby dětičky věděly, jaký je rozdíl mezi bobrem a nutry a nepletli si to s kapibarou, což nám tady asi 100krát zopakovali, že bobr je kapibara, tak aby si to nepletli. A máte pocit, že to děti zajímá víc než mobily a počítače? To bohužel musím říct, že ne. Dle mého názoru ty mobily a počítače jsou víc, ale máme tu výhodu, že jak tady máme ty preparáty, tak ty přece jenom přinutí dětičky zvednou ty oči od těch mobilů vejš. Naštěstí my tady máme především malí děti, které ještě nejsou tak do toho mobilu zasvěcený. S ekologickou osvětou je právě třeba začít už od nejútlejšího věku, což si městská část Praha 2 velmi dobře uvědomuje. My na Praze 2 životní prostředí vnímáme velice vážně, je to důležité téma pro nás a proto se snažíme i naše školáky, v mateřských školách i v základních školách od malička edukovat v oblasti životního prostředí, v ochraně klimatu, v třídění odpadů a právě proto tady pořádáme tuto akci, kde si malé děti můžou vyzkoušet, jakým způsobem se dá starat o životní prostředí. Pravidelné červnové akce ekologické osvěty pro děti v Riegerových sadech jsou součástí projektu Čistá dvojka. Jeho hlavním cílem je informování a vzdělávání občanů za účelem povzbuzení k většímu zájmu o životní prostředí. Věra Dušková, Televize Praha.